Dobrý den. Dobrý den. A budeš mluvit nahlas, aby to tam bylo slyšet. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si přála nějaký zákusky. Ano, a bude to nebo na menší. Na větší. Je takovýhle. Na větší. A jaké? Tak já nevím. Ty jsou krásný. Vy máte špičky. Ty já mám strašně ráda. Tak 2 špičky. A 2. Indiány. Vy máte i indiány. Já si dám 2 indiány. Tak. A rakvičky nemáte? Ne, rakvičky ne. Já mám ráda ještě rakvičky. Tak 2 košíčky 2, no, takhle.